František Lacina, Praha. Josef Čihák, Boskovice. Zdeněk Puchmajer, Praha. Jaroslav Vejsada, Praha. Václav Kalina, Praha. Oldřich Stančo, Ostrava Poruba. Karol Bihárek, Košice. Karel Karšaj, Brezno. Jan Drozdovský, Praha. A Robert Hrabák, Kostelec nad Černým lesem. Všichni už za sebou mají podobnou trestnou činnost? Ano. Benzinovou pumpu? Žádný. Používáš krabošku? Tenkrát nikdo. Všechno s bouchačkou v ruce? Ano, jen Bihár a Karšaj s nožem. Takže z toho můžeme vyloučit? S největší pravděpodobností.